Tak, ahoj, já vás ještě jednou zdravím. Moje jméno je Patrik Otoček a dneska vám tady řeknu něco o tom, jak používat NetApp v cloudu. Ještě než úplně začnu, tak jak už jsem říkal, jmenuji se Patrik Otoček, to jsou nějaký projekty a odkazy, kde mě najdete. Mezi projekty, které tady jsou zmíněny, tak patří třeba ta Nela, kterou já dělám už nějaký ten čas. Dělám to ve společnosti Ace IT jako vývojář a z projekty, které tady třeba zmíněny nejsou, tak je třeba ukázat, který někdo z vás možná zná, je to služba na sdílení obrázku. Tak. A teď ještě než začneme samotnou přednáškou, tak je to tenhle měsíc NetApp Jabberwock Room oslavila 4. narozeniny. A já jsem si udělal takové statistiky, protože tady vidíte, že na NetApp Jabberwock Room bylo napsané zhruba něco málo přes 500 000 zpráv. Bylo tam přihlášené něco přes 3000 unikátních NICů. A mezi největší spamery na NetApp Jabberwock Room patří Michael Hostiplan a já. Je to seřazený podle pořadí, takže Michael je spamer největší. Filip má ještě co dohánět. Tak, a teď už k samotnému cloudu. Cloud jako takovej, tak je samozřejmě buzzword, tak každý si může vykládat, co to ten cloud je trošku jinak, tak já tady se pokusím nastínit, co tím myslím já. Myslím tím služby, nebo služby, dá se říct, který je možný spouštět uživatelsky, jakože já uživatel ne, že budu psát na technickou, pardon, že potřebuji přidat další server nebo další instanci na svoji aplikace a tak podobně, ale udělám si to sám nebo případně přes nějaké apičko, nějaká moje monitorovací služba nebo nějaká monitorovací služba třetí strany. Můžu si tu instanci přidat a odebrat kdykoliv. Stejně tak další charakteristikou cloudu, kterou já beru jako hlavní charakteristiku toho cloudu, tak je to, že je to účtovaný po nejčastěji po hodinách nebo po měsících. Není to jako klasický hosting, že platíte třeba jednou za rok nebo jednou za měsíc. Tak, než se dostaneme k tomu, o čem já tady budu povídat, tak vám řeknu nějaký základní tři typy toho cloudu. Jedním z nich je IaaS, neboli Infrastructure as a Service, neboli infrastruktura jako služba, což je v podstatě takový VPS na steroidech. VPS na steroidech je to z toho důvodu, že právě máte možnost si okamžitě spustit další instanci toho svého systému, nebo naopak další odebrat a podobně. Mezi ty nejznámější firmy, které poskytují tu infrastrukturu jako službu, tak patří právě třeba Amazon se svým AWSkem a EC2, Rackspace se svým Rackspace Cloudem a serverem, Windows Azure, Joyent, ten možná některý z vás neznáte, ale přesto ho znáte, protože to je firma stojící za Node.js. A mezi český patří VirtualMaster. VirtualMaster je trošku zvláštní oproti těm všem ostatním, co jsem tady dneska jmenoval, a je zvláštní v tom, že máte ve VirtualMaster máte možnost, máte hejbláka, kde si můžete nastavit tu danou instanci běžící, tak můžete měnit paměť, můžete měnit velikost disku. Kdežto třeba v Amazonu, tak to znamená, že musíte spustit jiný typ instance znova a musíte tam překlopit tu původní instanci. Ještě po mně tady měl mít přednášku právě pán z VirtualMasteru, jenomže bohužel z rodinných důvodů se nedostaví, ale stavili se tady kluci a nechali nám tady kuponky, takže kdo budete chtít, tak si tady můžete vzít kuponek. Platí do pondělní půlnoci, je to na 500, takže si můžete dobít kredit 500 do VirtualMasteru a můžete si s tím pohrát. Tak, další typ cloudu je Software as a Service, nebo SaaS, což je software jako služba. Mezi ty nejznámější tak patří Salesforce, některý z vás znají Basecamp, nebo Office 365. Tak, jedná se v podstatě o to, že nekupujete software jako krabici, že si jednou koupíte a máte v
fyzicky nějaký třeba CDčko nebo něco podobného, ale většinou se jedná o nějakou webovou službu, kam přestupujete přes web, platíte za to měsíční poplatek, jakmile přestanete platit, tak dostane k vám je přístup tak podobně. Tak a tím posledním typem cloudu je PaaS, neboli Platform as a Service, což je něco, v podstatě něco mezi tím Infrastructure as a Service a Software as a Service. Jedná se o to, že nemáte fyzický počítač nebo server, ale máte k dispozici přímo server nebo prostředí pro běh té vaší aplikace, která je napsaná v nějakém tom jazyce, třeba v tom PHP, kterým se tady budeme dneska povídat, nebo v tom Ruby Pythonu, tak pro mě. Tak. Jo, dobrý. Tak, PHS, to je to, o čem se tady dneska budeme povídat. Já vám tady ještě ukážu, než si tady začneme ukazovat nějaké vyložené ukázky, tak já tady mám krásnou demonstraci, kterou mám zpracovanou na PHP Fogu, jak to vlastně funguje. Já jsem asi zapomněl vypnout Twitter. Tak, mají krásnou ukázku, jak to vlastně funguje. Tady ta velká hvězdička, to je nějaký požadavek uživatelů, který přijde, dostane se nejdřív na nějaký server, kde běží nějaká cache, nejčastěji je to cache nějakého statického obsahu, to znamená obrázky, CSS, JavaScript a tak podobně. U některých pokročilejších služeb, že máte možnost nadefinovat si i podle nějakých HTTP hlaviček, nejčastěji etak a tak podobně, aby se to cacheovalo taky na téhle straně toho, to znamená, že pak odpovídá přímo tenhle ten server s tou cache a nejde ten požadavek až na to vaši aplikaci, takže není tak vytížená. Dál to jde za tu cache, to jde na load balancer, to je v podstatě počítač, který se stará o to, nebo počítač, může to být jenom nějaká krabička, který se stará o to, aby byla zátěž té vaší aplikace rozložená na více serverů. To znamená, že když přijde ta vaše aplikace, která může běžet ve více instancích, třeba na 10 serverech, tak load balancer rozhodne, kam mají nejčastěji, co vybere, to je nejméně vytížený server, aby ulehčil těm ostatním. Případně, když nějaký server spadne, tak ho obejde. Tak, pak přijde ten požadavek teprve na ten váš, na ten server, na tu samotnou instanci té aplikace, který může, jak jsem říkal, běžet třeba 10, a teprve tahle ta instance se ptá té databáze a pak samozřejmě, až dostane od té databáze odpověď, tak to zase poplá všechno zpátky k tomu uživateli. Tak. A teď já se vrátím sem. A teď se dostaneme už k tomu prvnímu reprezentantovi toho cloudu, nebo toho PHP v cloudu. Mezi ně jako nejznámější patří PHP Fog. PHP Fog je firma založená jedním Australanem. Jméno si teď použil, to nezapomenu. Jedná se právě o cloudovou službu, která vám nabízí právě hostování té platformy PHP. PHP Fog se celkem rozmohl, inspiroval se hodně. Kteří z vás určitě znáte Heroku, které bohužel nabízí hostování pro PHP, jenomže PHP je jeden z nejrozšířenějších jazyků vůbec. Koukal jsem se ještě večer a nikdy jsem tam nenašel žádný informace. Jako informace o tom, že nabízet bude, jsem našel, ale přímo aktuální spuštění instance se mi nepodařilo v Heroku. Takže zřejmě už nabízí, ale nějakou oklikou přímo na webu, prostě je tohle informace jiné. Partner Facebooku a oni to proto poskytují, tam takový nejlepší to jejich, na Facebooku a přes to vytvoří. Takže prostě to má... Takže to není nabízí v podstatě přímo Heroku, ale přes nějakého prostředníka, v tomhle případě Facebook, jestli to dobře chápu. Dobře. Takže PHP Fog se inspiroval u Heroku. V komunitě PHP se celkem rozšířil, tak se rozhodli, že se pokusí rozšířit i na další platformy, takže vznikla firma App Fog a to je v podstatě rozšíření PHP Fogu na další platformy. Aktuálně stále uzavřené beta testování, takže se tam dostanete pouze, pokud vám pozvání.
PHP fond, takový je už veřejně přístupný, a my se tady teďka vydeployujeme meta aplikaci do toho cloudu na tom PHP fogu. Ještě než ji tam deploynu, tak jenom řeknu, jak to funguje ten deployment. U většiny těchto cloudových řešení platformy, tak se deployuje prostřednictvím pushnutí do nějakého Gitího repozitáře, což tady za chviličku uvidíte. A je tam nějaký nastavení, tak já si tady teďka sednu a pustím se do toho deployování. Jo, ještě jsem zapomněl, deployovat budeme quick start, připravený na té aplikace, protože to je jedna z mála aplikací, kterou jsem našel, která je napsaná pro MySQL. Tak. Snad mě uslyšíte nějaké, ale to mluví tak nějak asi divně, to já si připadám tady, jak tady nějaké to slyšíte, takže budu držet, to bude lepší. Tak, já si tady otevřu konzoli. Tak, tady mám připravený repozitář s PHP fogem. Takže tady mám připravený repozitář s tím quickstartem. Vidíte klasickou hned strukturu, chybí mi tam složka test, myslím. A to je všechno, co mi tam chybí. Ale než ještě se tam dostaneme, tak já se tady otevřu administrační rozhání toho PHP fogu. Tady vidíte, že PHP fog nabízí takový dva typy hostingu, jeden je sdílený cloud, což v podstatě dá se říct, odpovídá sdílenému hostingu, akorát tam deployujete prostřednictvím toho Gitu a pak máte možnost takzvaného privátního cloudu, kde běžíte na nějaké vlastní mašině. Tak, já tady přidám aplikaci. To bude chvilku trvat, já prosím, jestli někdo náhodou koukáte na nějaký porno nebo stavujete nějaký koreny, tak to vypněte, protože já potřebuji pořádnou linku. Tak, tady máme možnost vybrat typ aplikace, kterou chceme. Nete framework tady zatím není, ale včera jsem jim posílal maila, připravil jsem pro ně sandbox Nete, že bude možný už tady pak později vybrat přímo té aplikace. Takže my vyzvolíme klasickou PHP aplikaci. Nazveme si ji nějak. Nazveme nějak, jo, tak máme volnou doménu, vytvoříme, bude to chvilku trvat. Tak, teď se nám vytváří někde nějaké to místo na tom hostingu, volí se server a tak podobně. A než se nám to tady všechno doběhne, tady je vidět stav, tak já vám zatím ukážu specifiku. A ještě než se k tomu samotnému pustím dostanu, tak tady jsem si připravil do toho quickstartu, jsem si přidal jenom takovou jednoduchou callbackovou routu, že když přistoupím na ten quickstart a přidám do URL install, tak se mi nainstaluje databáze přes nějaký schéma té databáze s nějakými předplněnými daty, abych se o to tady nemusel starat, nemusel složitě hledat nějaký PHP moje adminy a tak podobně a hesla do nich zadávat a tak dále. Takže tady mám připravený vždycky spustím tuhle adresu, tak se mi nainstaluje databáze. Tak. Specifikum těch cloudových řešení, tak ještě jako další, tak je, že vám většinou nabízí že vám většinou předává v tom požadavku toho serveru, tak vám předává jako proměnné prostředí, tak vám předává údaje pro připojení k databázi. PHP fog není výjimkou, takže my tady použijeme novinku Nete 2.0, kde máme Neon, do kterého si můžeme includnout další konfigurační soubor. Tím konfiguračním souborem může být klasický PHP soubor, který vypadá takhle. Je to v podstatě ekvivalent k tomu Neonu, akorát zapsaný v PHP polích. S tím, že využijeme těch proměnných prostředí. Takže máme tady nastavený připojení k databáze. To znamená, že jediný, kdo ví heslo, tak je ten, kdo má přístup. Kdo ví heslo k produkční databáze, tak je ten, kdo má přístup do toho administračního rozhraní toho PHP jako takového. Podíváme se, už nám
aplikace. Možný. Jo, už nám běží. Tady máme adresu pro naklonování repozitáře. My ho klonovat nebudeme, protože na to nemáme tolik času. Já už ho tady mám připravený, takže jenom přidám. Remote add origin. Jenom přidám další remote repozitář. Ještě než ho pušnu, tak tady musím provést takové nastavení trošku. Takže povolíme zápis do složek log, povolíme zápis do složek ten. A nastavíme jako dokumentu složku www. Tak, tyhle změny chvilku trvají, proto já to dělám teďka, než pustím ten git push, teď pušnu ten Origin Master, jelikož jsem neklonoval repozitář, ale mám už ho připravený, protože jsme tady strávili spoustu času, kdybych se to měl připravovat teďka, tak ho force pushnu, abych přepsal stávající nastavení, který je tam v tom PHP funguje. Tak, teď se nám nahrála aplikace na servery PHP Folku a zároveň tady vidíte, že se nám deploynula cloudu. Takže my si teď aplikaci můžeme otevřít. Aha, ona nám to bude asi zase chvilku trvat. Tak, ono nám to bude chvilku trvat, tak ještě když nám tohle proběhne, tak vám ukázal skutečně, že ta aplikace už běží, tak se podíváme na další toho poskytovatele. Cloudového hostingu jako platformy. Tím dalším poskytovatelem je Agodabox, což je firma, která v podstatě kopíruje PHP Fog, i když původně měla myšlenku trošku jinou, protože tam to nefungovalo tak, že jste pušnuli do nějakého repozitáře, automaticky se všechno deploynulo, ale měli jste webové rozhraní, kdy jste si naklikali, co právě chcete z toho gitového repozitáře deploynout, to tam stále je, ale nyní už Agodabox pokročil do té fáze, že deployment probíhá zároveň s tím pušnutím na ten vzdálený gitový repozitář. Agodabox má oproti PHP Fogu další zvláštnost, kromě toho, že opět máte ty přístupové údaje k databázi dostupné v nějakém tom prostředí, tak má další zvláštnost, jmenuje se to, říkají tomu Boxfile, což je soubor, který je ve formátu YAML, pomocí kterého formátujete nebo nastavujete právě ten cloud, který vidíte, že já tady nastavuju nějaké ty složky, kam chci povolit zápis, nastavuji tady ten document root, povoluji tady nějaké PHP extensiony. Mám tady k dispozici možnost definovat nějaké hooky, takže já tady mám definovaný, že při každém deploynutí se mi smaže cache. A pak tady mám nastavený, že chci spustit jednu databázi. Tak, dívám se, jestli se nám náhodou už vyšlečku. Jo, můžeš? Tím konfigem měl bys být schopný tím konfigem vytvořit v podstatě úplně všechno, ale včera, když jsem to zkoušel, tak oni to mají takový nějaký ještě úplně nedoladěný, takže to vytvořilo. Takže sice jsem tady v tom administračním rozhraní, já tady přidám zase tu aplikaci. Tady už se mi povedlo včera. Takže tady máme připravený NetEssenBox, můžeme nainstalovat a spustit si NetEssenBox na pár kliknutí. Toho my dneska ale nevyužijeme, využijeme prázdného repozitáře. Ale ještě abych se vrátil k tomu dotazu, tak Agodabox, než ono to tady proběhne, tak Agodabox má v administraci možnost naklikat si z databáze podobně jako všechny ostatní. A to je možný, ale mělo by být do budoucna možný to nedefinovat právě pomocí toho Boxfile. Ale když jsem to zkoušel, tak tam byl problém ten, že si to nějakým způsobem ještě nespracovala, takže v administračním rozhraní jsem viděl databázi s jiným názvem, než jsem měl definovanou v tom, než je definovaná v tom nastavení.
Jo, tady mám zase nějakou URLku toho repozitáře, to já si opět přidám tady. Tady do toho Gitového repozitáře, ten mám opět připravený stejně jako toho předchozího, toho PHP fogu, s tím rozdílem, že tady mám navíc ten box file. Tak já zase pušnu. Jelikož jsem založil aplikaci z prázdného repozitáře, tak nemusím force pushovat. Schválně, než nám to tady proběhne, tak se podívám, jestli už nám na PHP fogu propublalo nastavení. Vypadá to, že jo. Tak, vidíte, tady máme demo, a máme tady funkční quick start, který nám běží v cloudu, na PHP fogu nám běží plně funkční. Takže jsme se vydeployovali aplikaci do cloudu. Tak, teď se pojďme vydeployovat aplikaci do PHP fogu, teda na Codabox. Tak se nám tady deployuje, tady vidíme, že při tom puši nám vypisuje trošku víc informací, tady vytváří nějakou databázi, tady se nastavuje nějaká ta infrastruktura a tak podobně. Ono to chvilku, opět to chvilku trvá. Vydeployováno. Tak si tady otevřu tu administraci. Takhle vypadá ta administrace toho Codaboxu. Tady je právě ta jedna databáze, kterou já mám k dispozici. A můžu si tady nastavovat a přidávat a odebírat databáze. Codabox navíc nabízí možnost memcache a tak podobně, což třeba PHP. Myslím, že Štefanonek Memcache nemá, má tam Mongo, má tam různý další věci, ale myslím, že Memcache zatím není. Tak. Tady mám právě možnost ručně z té administrace definovat to, jaká větev se má deploynout a tak podobně. To třeba u PHP fogu nemám, protože si můžu zvolit jinou větev, která se má deploynout a tak podobně. Tak a já se tady teďka otevřu tu samotnou aplikaci. Skončí mě to errorem, protože neexistuje databáze, takže spustíme. Nainstaluje se nám databáze a opět nám demo. Běží aplikace v cloudu, tentokrát v Codaboxu. Tak. Já tohle zavřu, otevřu si tady prezentaci a poslední z těch zástupců, který vám tady budu dneska ukazovat, tak je OpenShift, to je nejmladší, je to služba, kterou vyvíjí ve firmě Red Hat, na rozdíl od těch dvou předchozích, který jsem vám zatím ukazoval, tak OpenShift je multiplatformní, to znamená, že už teď podporuje více platform, podporuje Node.js, podporuje Java a podporuje PHP. Tak. Teď se vydeployujeme tady aplikaci do OpenShiftu, takhle vypadá jejich konzole, tady přidáme aplikaci. OpenShift ještě, abych dodal, tak OpenShift opět běží zatím v uzavřeném beta testování. Zase to opět, že si požádáte o pozvánku, mají buď to schválí nebo neschválí. Tak, vytvoříme. Vytvoříme tu aplikaci. Další taková zvláštnost u OpenShiftu je něco, čemu říkají cartridge. To jsou v podstatě něco jako addony u PHP fogu. Jedná se o jednotlivé další dodatečné služby, které přidáváte k tomu vašemu hostingu, ať už se jedná o databáze, ať už se jedná o nějaké cache a tak podobně. Jelikož OpenShift je stále ještě furt uzavřená meta, tak to zatím moc neumí. A jako jeden z mála, nebo jako u jednoho z mála, je potřeba a nutnost
si přidat MySQL databázy ručně, nevytvoří se automaticky při přidání té databáze, má to chvilku opět bude trvat. Nám zlobí zřejmě internet. Vidíte, že tady mám vytvořenou aplikaci typu PHP 5.3. Mám tady opět nějakou adresu vyhlednitového repozitáře veřejnou. Já se tady přidám se. Do toho mého bytového repozitáře, který mám připravený. Další zvláštnost toho OpenShiftu, tak je ta, že má předem připravenou trošku jinou složkovou strukturu. VIP zůstává stejné, MIST je složka, do které nemá přístup web server, takže tak přejmenujeme naši složku, znáte, co známe jako app, a PHP je složka, kam má zase přístup právě web server, takže to je naše složka www. Je dobré se udržet tohle nastavení, u toho PHP dokonce je nutné ho dodržet. Další takovou zvláštností toho OpenShiftu je, že v tom repozitáři máte přímo k dispozici složku .OpenShift, kde máte možnosti v jednotlivých souborech definovat právě ty hooky, nastavovat Chrome a nějaké maker, to jsou skripty, které se spouští, když ho spouštíte nebo když poprvé deployujete tu aplikaci, to znamená, že by tam měla být nějaká inicializace, to je datová data. Databázy. A tady. A to opět budu vytrvat. Než nám to tady doběhne, tak tady mám definován opět v tom OpenShiftu, tak jsem si definoval v tom jednom z těch souborů, tak jsem si definoval smazání cache opět při deploy. Další tu zvláštnost je taky právě nastavení té trošku jiné složkové struktury, takže jsem upravil index. V tom OpenShiftu jsem ještě musel upravit bootstrap, protože OpenShift přímo má předpřipravené složky logy a má předpřipravené složky pro dočasné soubory neboli FDIR. Tak, ještě. Už se nám přihlásíme. A tak jsme zase u toho, zase nám ten ukončit. Se mi stalo včera večer a trvalo to asi 20 minut, než se to znovu rozhýbalo, ale doufám, že to tady teďka bude fungovat rovnou. Tak, já se tady otevřu, zkusím přidat znovu. Než nám to doběhne, tak já zatím v rychlosti prolítnu jenom jedním z českých poskytovatelů něčeho podobného, tak je WebCloud, to je od společnosti Ignum. Ten ale moc bych vám nedoporučoval, protože jednak je to hodně nestabilní, možná dovíte se to třeba tak, že budete sledovat Adenta na Twitteru, nebo další důvod, proč bych vám to nedoporučoval, tak je, že deployment tam probíhá prostřednictvím Photopo. Já jsem tam deploynul Red Sandbox a zabralo mi to skoro den, protože jsem si musel zkoumat zpětně, jak funguje Photopo, protože už asi 2 roky nepoužívám. A WebCloud je cloudová služba a je to cloudová služba z toho důvodu, že je účtován po hodinách. Účtuje se podle využití procesoru a podle využití trafiku. Tak. A dalším z českých takových pokusů o cloud, tak je hosting od Blueboardu.
ten se sice ten se cloudem teda nazvat nedá, ale je zvláštnost, je to taková první vlaštovka, protože na rozdíl od webcloudu, hosting od Blueboardu nabízí deployment prostřednictvím Gitu, ale zase nemá tu specifikum toho cloudu, že není účtován po těch hodinách, minutách nebo týdnech, ne, tak podobně. Takže jedná se v podstatě o klasický hosting, akorát, že tam nenahráváte soubory prostřednictvím fotopost, samozřejmě přístup na fotopostále máte, ale máte možnost deployovat prostřednictvím toho Gitu. Tak, my se tady zpátky vrátíme k tomu. Jo, už se nám tady vytvořila ta MySQL databáze. Tak, já tady... Jo, já jsem zapomněl, protože se nám opět vytvořil prázdný repozitář, kde máme připravený ty, připravenou tu složku tečka ukončí s readmíčkem a tak dále. Jelikož už to mám tady připravené, tak to můžu ignorovat na ten úvodní commit. Tady se nám aplikace deployuje, opět tady vidíme nějaké informace, že se nám aplikace zastavila. Tady vidíme, že nám někde se spustil ten MOOC, zatím složka neexistuje, to musí přeskočit a tak dále. Tak, já si tady aplikaci otevřu opět. Tak, opět nám neskočí error, že neexistuje tabulka. Opět spustím instalaci. Instalace proběhla, bylo demo. Aplikace běží, je funkční. Takže, jak vidíte, tak spustit aplikaci v cloudu je poměrně dost jednoduchý. Všem to doporučuju. Jednak protože pak vám někdo na vás upozorní, třeba na TechCrunchi, máte možnost okamžitě spustit víc dalších instancí a vám nespadne, bude dál přestupný. Tak, to je ještě jako dodatek, tak tady v té verzi, kde máte odkazy na ty předpřipravené NetEssence boxy pro ty jednotlivé cloudy, pro ty jednotlivé platformy, které jsem vám tady dneska ukazoval, takže se to můžete naplnout přímo deployovat, tam nebude to všechno fungovat. Tak, to je ode mě všechno. Otázky, teda případně v koukání. Díky.